Eeny, meeny, miny, moe. Catch the tiger by the... Zjišťuju, že ty děti mají veškerý zázemí. Mají kroužky, mají vše možný záliby, můžou se věnovat víceméně čemu chtějí, ale evidentně jim chybí to důležitý, ta láska, ta rodina. Já chci pracovat barák, být kuchařem, prodávat časopisy na rámky. Co mě tady trošku je nepříjemný, když slyším ty příběhy některý. Tak to z toho chvílema běháme na spozádech. Nicméně děti jsou veselí a tady se jim líbí. Takže... Já mám pocit, že jsem trošičku teď někde na Marsu nebo na Plutu, protože se objevily děti, které byly neuvěřitelně otevřené. My jsme si tady řekli, že to, co napíšou, zůstane mezi námi. Že pokud to nebudou chtít prezentovat ani před těmi svými vrstevníky, že nemusí. Dohodli jsme se na tématech, které chtěli psát oni. A nejdříve jsme zkoušeli takovou tu stylizaci, nebo fabulovat, nebo zkusili jsme si to na červené karkulce, co by se stalo, kdyby potkala Breda Pitta nebo Spidermana a tak dále, a kam by odletěli. Všechno se to nakonec se soustředilo k jejich vnitřnímu světu, což dokáží jenom zralí lidé. To dokáží dospělí lidé. A oni se neuvěřitelným způsobem dotkli věcí, které v životě potkali. Ale pojmenovali je naprosto bez sentimentu, bez rozcitlivování. A úplně otevřeli průrvu do toho, pro toho dospělého světa. Musím říct teda, že jsem z toho nadšená, z celé akce jsem nadšená, se spolupráce s paní spisovatelkou, všichni jsme to teda pojali podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, děti byly úžasné. Naopak jsem se bála toho, že prostě jsem čekala, že dnešní děti, puberťáci, nebudou chtít psát, nebude je to zajímat, a musím říct, že tady opravdu všechny děti si prostě sedly na ten zadek, vzali tu tušku prostě a začaly psát, že jsme je pomalu museli prostě rvát od toho stolu, abychom si to potom mohli vyhodnotit. Působíme u Out of Home už třetím rokem, děláme asistenty dětem, naším úkolem je vlastně provést je po stanovištích, možná jim nějakým způsobem je trošku vyhecovat, trošku jim pomoct. Mě už určitě za tu dobu, co tady u téhle zážitkové hry jsem, tak mě hrozně na dětech překvapil taková ta jejich schopnost se strašně rychle k někomu přiblížit a strašně rychle se k někomu najít úzký citový vztah. Když jsme se měli poprvé, tak byl jakoby mezi náma nějaký odstup, ale vlastně třetím rokem máme děti z dětského domova Jeseník a ty děti už jsou na nás těší a my se těšíme na ně a je to pouto, které prostě se nedá nějakým způsobem jakoby už rozdělit.